Takže vás tu vítám u dalšího pokračování z minulého dalšího failu a failu. Mám tady poslední matku. Takže do toho kouřím, ale je to o nervy. Tak a je to? Děti mě pořád zlobějí. Zakop. Děli jste to. Pytle odpadu, odpadu. No ještě, že to tak není daleko, ale... Já vůbec nevím, jak to hlídat. Tak je to znova. Tam za ní jsou dveře, jestli jsem si všiml správně. A to je to i s kouřovým efektem ode mě. Takže... No by to dobrý. 4 kulky, myslím, do ní byly. Je chyba třeba nějak nalákat sem. Jo. A pryč. Haha, to z ní vychcel. Jo, a teď tady bude další a já budu v prdeli. Takovou injekční stříkačku. Kdy se svítí. Dobrý, musím dávat víc pozor. Nikde na zemi se nic neválí. Budiš světlo, lidé. Dobří. Kazeta? Máme videokazetu. A injekce, paráda. Takže tu hned použiju. A píchni si to. Taká šňůrka, asi k prádelní prádelka. What the fuck? Vole! Dítě zlobivý! Já to nechci jít znova. No, polovina zdraví v kelu. Odkud jsem to přišel? Žádný hele, náboje. Ráda. Takže... Takhle. Takhle. Dobre, co to je? Jsi posral, ne? Já skoro taky. No. Uvidíme. Dveře jsou zavřený, no to je super. Dveře jsou zablokovaný teda. Tudy cesta nevede. Ach bože můj. Tady jsou ještě nějaké dveře. Připrav se! Ke střelbě. Ano, dcerko? Tak běž se napít, běž. Den bolí mě krk. Takže těma dle dveřma jsem přišel. Těma dle asi budu. Jo, muset projít. Hele! A to jsem se vrátil... Tam, kde jsem... Takže... Musím tě odnesit to. První patro. Jak to dlouho loaduje. Um,
máme tu vodu. A já mám strach, a já mám strach. No, takže aby jsme se dostali dál, což bude, jo, což bude najít televizní přijímač. Ale ten byl kde? Řekne mi to někdo? Toto, ten byl asi ve trojce, ne? Nebo ve čtyřce? To je. Je někdo potřebuje pomoc, ale já mu pomáhat nebudu, rozhodně ne. Aha. Musím se podívat nahoru. Takže jsou chlopnuté. Takže tady nic, jak vidíte, není. Keypad. Heslo? Jak já ho mám vědět? Mohl podívat do poznámek. To je možná ještě do dalších pater. Takže notes. Jídlo. Pardon. Tady nic. Tři malé děti. No a co s nimi? Čekat, jestli to nebude to heslo, jak bylo tenkrát v tom počítači. Ne? Kde ono to bylo? Trojka, čtyřka, tady už jsem byl, to je čtyřce teda ne. Tady taky ne. Tady taky ne. A v jednice? Taky ne. Nic, to nebude asi ona. To ořechové. Co je tohle? Takže... No, tady se o tom píše. Dobrý, ne? Tohle je třetí patro. Hele, já jsem se dostal konečně k tomu zásobníku. Což je paráda. Tudy máme odejít, no. Východ, záchod, vlevo vchod. Flash tu pořád je. To už jsem zkoumal. Ono je možný, že se to občas promění. Dávat větší pozor. Někde totiž má být na přehrávání. Ale kde? Kde pak to může být? Tady to rozhodně nebude. Vítah. Tak se podíváme ještě sem. Tady myslím byla nějaká televize. No a asi blbost. Když to není přehrávač. Necháte mě?
Vyříte si to mezi sebou, děkuji. No tak. Tady nic. Kdybych si to mohlo jako uložit, ale... Nevím, proč bych to dělal. Spíš bych se neměl nejspíš vracet, že? Nebo se tady do toho zamotám? Půjdeme zpátky. Máme kazetový telefonový. Ne, normální kazetový VHS. Čekat, to bylo tudy. Tudy ne? Tudy ne? Tak tudy. Nebo... Jo. Tam prolez. Mě zajímalo jenom, jestli nenajdu. Což asi nenajdu. Což mě velmi štve. Hele, tady je kazeta, tady je VHS. Že by to bylo sem? Jo. A testy místnosti. Takže někdo přežil. Dobrá zpráva. Doufám, že ho nemá k večeři. To je můj šulínek. Co jsi mu to udělal? Teď si nepokecáš. 9749? 9749, to je k tomu vejtahu určitě. Vejtahu. Takže... Jo, dostaň se k výtahu, OK. To bude zase veselo. Já bych si to raději uložil. Hele, kámo, teď nemůžu. Najdem pásku, aby jsem si to mohl uložit a... Bude to fajn? On zakop. Už zas. Tak tam vyskoč. Vždycky problém, aby tam vyskočil. No tak. Dobrý. 97,49 to bylo, že jo? Takže zpátky. Teď jsem si to mohl pustit i tady, ne? Nemohl. Oni mají na to speciální přehrávač, aha. Každý VHS-kovej přehrávač. Třeba to byla VHS Sony, jako videorekordér. A tam to nahoře, co jsem teď byl, tak možná Thomson nebo Fujitsu Siemens? Nebo Flusni? Ne. To určitě nebylo. Teď jsem tady. Jo. Dobrý. Pojď. Jdeme na to. Takže... Jdeš nahoru. Jo. 97, 40... A zatím je klid. Což jsem velice rád. No.
jsem zvědavý, co mě tam zase čeká. Naš hlavní hrdina je stále... Hej, to je jak ze Silent Hillu. My jsme se teleportovali. Hele, další zásobník, paráda. Se tam ještě radši kouknu, jestli jsem tam něco na zemi nenechal. Tady je taky, fajn. Tak to bude velmi kruté, nejspíše. Když se nedá projít. Děti mi pořád do toho budou řvát. Samozřejmě, aby to mělo nějaký efekt a já už z toho mám... Jsem z toho na prášek. Takže tu máme 4 zásobníky, žádnou kazetu. Tady koukám, že se... Že jdeme až do nitra země. Smrdí, je to zavání bruserem. Chci vypínač. Já chci vypínač normálně. A ne to, stiš se. Další zásobník. To je cestička jak v té pohádce. Do prdele. A takže máme 5 zásobníků. Lidičky, držte mi palce, ať se dostanu. A! Ah. Takže jo, já se s váma tady rozloučím a uvidíme, co mě bude čekat v dalším partu. Doufám, že se vám to líbilo a zanechte komentář, like, možná i na Facebooku, pokud budete chtít, tak se podívejte, tam jsou jenom samostatné náhledy a takové ty věci. A můžete mě kritizovat, já vám pokusím se odpovědět. A jinak vás bavili zde 12, takže u příštího. Čau.